Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Murder Party. Teďka jsem si říkala, lidi, vyskočila to na mě tabulka, jak máte vždycky, že jste hráli jeden den, dva dny, tři dny jakoby po sobě a je dostáváte v podstatě ty coiny. Tak za pět dnů, když zahrajete každý den vlastně, když to zapnete, jenom tak dostanete počítač Foxovaj. A mně se strašně líbí, takže já si to musím někam zapsat, abych se každý den teďka připojila a abych ho měla. Cože, si myslíš, že to dáš? No právě že ne, takže v to doufám, že to aspoň do háje zkusím. Okay. Teďka jsem byla celkem na dobrým spotu, ale spadla jsem. Jinak jsem hacker. Jo, já už jsem mrtvej. Oh. Já byl innocent. Oh. Jo, to viděla chceš. Jsem tamhle toho murdra. Jo, vidím tě tamhle. Tady je zapíchlý Venda. Jo. Já se tady hezky počkám, jsme dva hackři, jeden šerif, sakra, hunterové jsou všichni, tamhle je šerif a murder, zabí ho. Nestihla jsem dát Ečka. Nevadí. Jinak pozadí máme novou písničku, která je dost zajímavá. A koukneme se samozřejmě do shopu. Ano, jsou tu nový věci k tomu čínskému novýmu roku. On je tygří, jo? Jo, rok tygra by měl být, myslím, že no. No, z toho tygra, tak se mi možná líbí ten meč. 2022, ten je hezkej. A jinak, nic moc upřímně, nic moc, ale koupíme to, ať něco máme takhle na památku. Samozřejmě bych byla nejradši, kdyby sakra není, ale sakra ne, já mám toho tučňáka, ale ten je dobrý zrovna tučňák. Okej. Okay. Získala jsem Hunter tu, ale ona je taky dobrá, tak si ji necháme, tučňáka máme na zimu, tohle bude mít teďka na normálně. Chtěla bych asi stejně to, počítač, Foxovej počítač. A zkusíme si tady obíčko, sice ho asi teďka nestihnu za 16 sekund, ale pokud umřu dřív, ne, tak příště to zkusíme. Abych si dostala hezky zase kojníky, že jo? Kojníci jsou dost důležitý. Já mám 5 sekund a nestíhám to asi. Ne, škoda. Kurňa. Nevadí, Vendo. Už jsem byl skoro na konci, ale. Už skoro jsi byl na konci, nevadí. Třeba příště se ti to povede. Nebo taky ne. Nebo taky ne, jak říkáš, no. Nebo taky ne. Já jsem opět hacker, ano, prosím. Minule jsem snad hacker skoro, myslím, že ani jednou nebyl. Nebyla, ani ne? Jednou jsem nebyla, ano. Prej, nebyl. Ale. Vážně mě zas někdo zabil hned jako prvního, děláš si legraci. To je nemilé, Vendo. To jsem chtěl plánovat party. Party! Dobře, tak ne. Teďka máme víkend, co to točíme, tak chápu, že jsi chtěl dělat party. Jo. Stává se. Jo, teďka si říkám, sice jo, já si tady jako, asi tady je týpka innocent, že tady stojím a vlastně nic nedělám. Jakože, nevím, nechodím, nezbírám coiny nebo tak. Ty coiny by se mi celkem hodily, ale nechci to riskovat. Teďka tam našel, že je murder a zabil šerifa. Okay. Dost nemilé. 50%, tady jsou dva coiny, já počkám ještě asi, až to bude víc, až budu mít hacknutý, protože nechceme to zbytečně riskovat a nechci zbytečně umřít. Když to uděláš, když někdo k tobě půjde, ne? No co? No jako supportní. No jasně, že supportnu. No. Teďka jsem supportla. Hele, coiny. Okay. Tady sebereme, půjdeme přes ovci, ano, vyskočili jsme nahoru. A pět koníček, není tady nějaký, ne, tamhle máme hackera našeho. Co dál, asi po něm někdo teďka šel. Je blbý, že jak nevidím, vyhráli jsme, krása. A získala jsem aspoň nějaký koiny. Jo, celkem dobrý. A zrovna ta holka má ten nový meč, tyjo, závist. Zmetek. Co seš, Vando? Hacker. Jseš hacker? Já jsem hunter. Já už konečně můžu hackovat tady všechno. Nevím, no, asi spíš teďka během toho huntera, tak tady si hezky budu sbírat koníky. Okej. Okay. Já si tam zrovna vidím, jak tam jo. Po sobě střílíte. No já jsem ho chtěla zastavit, ale dobrý, murder ho zabil. Ne, v podstatě já bych si teďka mohla vzít vlastně tu pistoli.
mě nechte, nechte mě bejt. Nechte mě, já se portnu, čau. Já se portnu. Tak čau. Do prčic. Matě zabila, tak co? Mám špatnou mušku, přiznávám. Kurňa, dva zabijáci, kurňa, no tak super, jsem mrtvej, no. Jo, vidím, jak se tam potuluješ, takže počkáme na další hru. Bendo. Co seš? Dáme party. Ty seš jakože party? Jako party. Jo, tak můžem dát party, já bych když tak třeba přišel rád. Ty jsi hunter, ty jsi murder, že jo? Ne. Prosím tě, proč si to jenom myslíš? Protože právě teďka mě zabil Radikal. Tak to je škoda, no. Dobrý. Já se asi odstřelím. To je velká škoda. Se odstřelím, to nemá ani cenu hrát vlastně. Proč to vlastně hraju? Nevím. Proč to vlastně hraju, když hned umřu? No, to ti asi nepovím. Já potřebuji ještě jednoho toho Innocenta, nevíš, kde je? Vím a neřeknu. Hej, to je dobrá schovka, teď se tam se nějak bugnout má. Jo ne, tak to je schovka. Máky, řekni za nějakýma knihovnama. Nějaký malý místnostce. Knihovnama? Jo, přesně tam, kde seš. Myslím, že to seš ty. Okej, okay, mám ho. Okej, okay. Tak už jenom tu holku jednu, která je murder. Ta má zrovna ten dobrý meč a i vlastně masku. No tak já ti aspoň maky pomstím a... Myslíš? Jo. Dobře, tada. Tak. Dobrý s... Dík. To jako, že jsem tě pomstil, tak... No. Sakra, my hrajeme, já tady začnu jíst. Až tak? No to je jo. Lidi, já jsem strašně přejedená, jo. Ale dneska jsem dělala slaný šteky. Oni tak hezky tady voní, že já prostě musím si dát. Tak já ti je po tu vody jedný hře asi seberu, aby si už konečně nežrala tam. Ok. Maky se prostě přežírá úplně totálně, to je hrozný. Oni jsou fakt dobrý. A já ti to věřím, že jsou dobrý, ale nesmíš se tak přežírat. A vůbec co seš, ty jsi zabiják, co? No ty snad slyšíš, ne, mojí klávesnice. No slyším, jak tam magoříš, no, já jsem hacker právě. Shit. Umřela jsem. Ale udělala jsem nějakou... Oh. Nějaký quest jsem udělala. Quest? Jo. Okej. Okay. Dobrý, to se mi asi nikdy nestalo, takže taková premiéra questu. Tady u mě. Super, tak teďka si můžu dát takovou menší dovolenou. Ty máš, jsi innocent. Jo. Jo? Jo, s tím a ty vytáhni tu pistolu. Tak jo. Prej pistol, no jo. Jo, sorry, tak jsem myslela tu meč, no prostě chápeme se, kudličku jsem myslela. Prej vytáhni tu pistol, dobrý no, okay. To jo, viď, to jo. Kurňa, on mě zabil Radikal na to, že mě střelil. Dobře ti tak. Vidíš, tady byla ta pistolu. Mně se vůbec ne to, mně se vůbec... Jakou pistolu, nebo co? No, on vytáhl na tebe pistolu. Je to je ta pistola, o který jsem mluvila. Ježíš. No. Hadej, co jsem. Nevím. Co si, nevím. Taková bezvýznamná... To... A já jsem zabil Radikala, protože Radikal byl murder a já mám to, jo. Já mám pistolku, hezky. Ty máš pistolku? Super. Jo. Dobrý, já jsem vyhrál. To bylo nějaký rychlý. No to bylo až moc rychlý. Proč se stala ta hra byla opět tu... Nevím, poslední dobu, jak to hrajem dneska, tak mi to přijde ty hry opět totálně šíleně rychlý. Jo, je pravda, že některý byli až moc úplně rychlý, že úplně se ani nerozkoukáte a už prostě... Jo, vyhráli jste. A jsem šerif. No, já jsem zase hacker. Jo, vlastně takže šerif jako... teďka může zabít i ostatní, že jo? Můžeš, no. Což je taková trošičku jako sviňárna, ale... A ne, vodu, vedle mě byl... murdr. Dobře. To je zase nemilé, maky. No, to je nemilé, teďka musím najít tebe. A jsem mrtvej. Aha. Proč je to zase tak rychlý? Tak nic no, tak příště třeba. No, co pak seš?
Věřím tomu, že za chvíli stejně komřou. Já jsem spíš myslel, že makina zase žere, víš, takže jsem si jako, že už tam žereš a nemůžeš mluvit. Ne, nevýjimečně ne. Já bych se ani nedivil. Hele, já radši zdrhám, protože já jsem šerif a... Jo, počkej, to je zrovna ten? To je zrovna Hunter, tak já ho beru. Pojď sem, Huntere. Aha, Maki, čau. Co mi k tomu povíš, Maki? Ty jsi určitě nevěděl, že jsem murdra, ty jsi prostě střelil, protože jsem šla k tobě. No, ha, vidíš, to se ti vymstilo a umřel si taky. Já jsem nad tebou viděl, že jsi ďáblík, víš? Ne, určitě se ti to zdálo. Fakt jsem to viděl. Ne, určitě. Momentálně, opět jsem tady jedla, jo, a musím to dojíst, je to fakt dobrý. Ale, vena teďka. Momentálně mi ta hudba už leze na mozek. Já se nedivím. No, když chvíli už vydržíte přesně v tom lovíčku, už jste tam prostě nějakou další dobu, což my jsme teďka vždycky mřeli hned na začátku, tak je fakt, že už je to otravný. Jo, hrozný jako, je to. Je škoda, že se nedá jako vypnout obecně ta hudba. To je pravda. Možná tak nastavení by to šlo, jo, tam to jde, music, jo, tam máš. Budíš. Ale takový to, když zase by bylo až moc takový ticho, tak je to takový, taky divný prostě. Jo, no. Tak jo, tak jdem. Já jinak nejsem murder, co seš ty? Já jsem byla šerif a zabila jsem zrovna holku a za ní byl murder, ale já jsem zabila bohužel tu holku před ní. Okej, nicméně já jsem dostal kloboučky. Aha. A aspoň můžu házet kloboučky. Tak to celkem dobrý. Nevím, kdo teda mi ještě chybí, to teda fakt nevím, no. Tamhle? Holka? 4 z 5, ještě jednu. Řekla bych, že poslední bude murder. Ne, tady je! Mám to! Pořádná party. Už dlouho nevyhrál party. Ale jo, no. Já bych to asi tady ukončil, Vendo, co ty na to? Jo, můžem. Jo. Doufám, že se vám to líbilo, tak Venda si aspoň zvítězil aspoň jednou, já jsem vlastně taky měla jedno vítězství, což jsme všichni rádi. A my se vidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.